Dneska s váma chci pozdílet příběh jedné mojí klientky a na tomhletom příběhu bych vám ráda ukázala jeden z principů rodinných konstelací. S klientkou spolupracujeme už delší dobu, asi 3 roky, a stejnou dobu ona je v novém vztahu s partnerem. Původně jsme spolu velmi často konzultovali její velkou frustraci a boj s určitým chováním partnerovo. A tohle chování nebo ty situace ona popisovala jako to, že partner šetří informacemi, mlží, neříká jí celou pravdu v tématech, které jsou pro společný život důležité. Jednalo se často o téma financí, téma komunikace partnera s jeho bývalou partnerkou nebo partnerkami, s kolegyněmi v práci. Tyhle situace byly zdrojem velkých konfliktů mezi nimi a zároveň nějaké jako snahy téhleté klientky změnit partnerovo chování, protože pro ní bylo velmi těžké tohleto užít. Čas šel dopředu, klientka vlastně pracovala na sobě, na svém seberozvoji a partnerství se postupně začalo proměňovat. A poslední dobou už vnímala, že dokáže s touhletou mlžící částí svého partnera žít, že ho dokáže přijímat i s tímhletím. A díky tomu přijetí nebo počátku toho přijetí měla tedy příležitost zjistit a zažít, že to vlastně není namířeno proti ní nebo proti jejich společnému životu a že to je prostě nějaká jeho stínová část. Díky tomu došlo k určitému jako uklidnění, posunu a dokázala vnímat na druhou stranu to, že vlastně do jejich společného vztahu investuje spoustu energie, spoustu peněz do jejich nového společného domova a vlastně jí dokáže dávat spoustu lásky a tráví spolu hezký čas. Na tuhletu konzultaci přišla ale vlastně s novou otázkou, že si uvědomila, že nejspíš teda dokáže přijmout partnera i s tou mlžící částí a najednou si nebyla jistá, jestli je to její posun a nějaké dozrání, jestli je to opravdu přijetí a s respektem to může být, a nebo jestli se jedná o to, že vlastně jako rezignovala a zůstává s ním a prostě chtěla to nějakým způsobem prokonzultovat, protože vlastně se jí ta otázka jako vracela. Je to posun, je to respekt, a nebo jsem se nechala zmanipulovat, že vlastně to, že mlží a neříká mi celou pravdu a všechny informace, tak že to je jako normální. Nabídla jsem jí, že se na to podíváme pomocí právě konstelací a terapeutickými kartami. Pomocí konstelací a terapeutických karet a můžeme se na to teda společně podívat. Tak, vracíme se a pokračujeme v malé osobní konstelaci karetní na téma je to posun a respekt a nebo je to manipulace a rezignace ve vztahu. Klientka, nebojte se, nebudeme sledovat konstelace v přímém přenosu, jenom si to trošku zprostředkujete. Klientka dostala vlastně za úkol vylosovat z balíčku karet. Jeden balíček je takhle pro ženské postavy, jeden balíček karet je
pro postavy mužské a z každé si vylosovala jednu kartu za sebe a jednu kartu za svého partnera. Tady mám takhle připravené, takže karta, kterou si klientka vylosovala za sebe, je takováhle a kterou vylosovala za svého partnera, taková. Tak, pracovali jsme konstelačním způsobem, kdy klientka mluvila o tom, jak se postavy cítí sami a ve vztahu k tomu druhému partnerovi. A ukázalo se, klientka si na to sama přišla, že vlastně i ona ve svém vztahu mlží, aby mohla unést právě tu situaci šetření informacemi od svého partnera. Vyšlo to najevo jako jakýsi vzorec toho vztahu a ukázalo se, že to je velká příležitost ke změně. Mlžení partnerky, mojí klientky, právě jí dodalo pocit kontroly a pomáhalo jí zůstat v určitém vnitřním klidu a zároveň prostě to vyrábělo velký tlak na ní. Tak vlastně odcházela s odpovědí na svou otázku, jestli se tedy jedná o respekt a rovnováhu ve vztahu, nebo je to nějaká jakoby rezignace. Tak malé shrnutí. V konstelaci se ukázalo, že to, co klientka vydávala ona to nevydávala, ona vnímala jako nějaké přijetí situace a respekt, tak vlastně se otevřel vzorec chování a dynamiky v jejich partnerském vztahu. Takže aby ona mohla cítit se dobře v jejich vztahu, ve kterém partner v některých tématech mlží a neříká celou pravdu, tak tu rovnováhu udržela tím, že se dostala do stejné situace, taky mlžela, neříkala celou pravdu a byť to vypadalo jako, že je všechno v pořádku, v pohodě, tak stejně jí to dovedlo na konzultaci s tím, že je potřeba s tím a odcházela z té konzultace s tím, že je to další prostor pro změnu, protože teď, když už to ví, tak má zodpovědnost.